Děláte si, co chcete. Na nás a na naše děti, na naše vnoučata nepůsobí průměrná hodnota, působí okamžitá hodnota. Atentát na zdraví, i tak nazývali projekt plynové elektrárny obyvatelé Prahy 8 na veřejném jednání, kde měli možnost vyjádřit své názory nejen občané, ale také nově vzniklá občanská sdružení nebo majitelé pozemků, sousedících s místem možné výstavby elektrárny. Pane Janko, jaký je váš postoj k projektu vybudování plynové elektrárny na Praze 8? Já zásadně nesouhlasím s projektem plynové elektrárny se její výstavbou na území Prahy 8. Jsem přesvědčen, že taková ta stavba, takovýto provoz do města prostě nepatří. Touto stavbou by bylo dotčeno životní prostředí na prakticky celém území městské části Prahy 8. Mělo by velmi negativní vliv na obyvatele městské části Prahy 8. Uvědomme si, že městská část Prahy 8 má více než 100 000 obyvatel a jejich většina žije na sídlišti. Žije na sídlišti Bohnice, Čimice, Kobylisy, Ďáblice a tohle je přesně ta oblast, která by byla provozem tohoto zařízení velmi dotčena. Obyvatelé by byli obtěžováni hlukem z této turbíny, byly by zamořováni exhalacemi a konkrétní nebo praktický dopad na životní prostředí by byl opravdu velmi, velmi špatný. Já jsem opravdu přesvědčen o tom, že takovéto zařízení do města nepatří. V květnu minulého roku, kdy akciová společnost PRE oznámila pozastavení stavby, se zdálo, že strašák v podobě elektrárny uprostřed několika sídlišť je již minulostí. Avšak před několika dny pražská Energetika doplnila podklady týkající se stavebního řízení a 20metrový komín jako součást elektrárny v blízkosti Čimic a Bohnic se stal znovu žhavým tématem pro obyvatele Prahy 8. Stále častěji odborníci říkají, že hrozí nejenom evropskému regionu, ale i České republice a Praze totální výpadek elektřiny. Říká se tomu blackout, možná jste ten termín slyšeli. My samozřejmě jako vlastníci, veřejnost dotčená a tak dále s tím nesouhlasíme. My nespochybňujeme, prosím, potřebu této země a Prahy mít záložní zdroje. Budete ten projekt tlačit dál přes nevůli občanů, přes nevůli jejich reprezentantů v radě městské části, anebo stáhnete ten projekt, když vidíte, jaký nesouhlas tady panuje? Tady běží nějaký legislativní proces a ten proces se musí uzavřít. A my ho a já vám odpovídám, že vyčkáme na závěr toho, my sami nic stahovat nebudeme. My čekáme na rozhodnutí. Bylo tady řečeno, že elektrárny se v České republice nestaví již cirka 20 let a najednou nějakým způsobem tady řešíme to, že se začnou stavět a dokonce se začnou stavět na území hlavního města Prahy. Vy všichni mluvíte a nikdo jste tam nebyl. Jako ministerstvo životního prostředí. Oni tam ani nepojedou. Rozhodně jste byli mnohokrát pochopitelně. Tam neměla vůbec stát ta rozhodna. Praha jako taková nemá žádný vlastní zdroj elektřiny, jsme závislí na tom, co k nám přiteče odjinud z České republiky. V případě nějaké zásadní poruchy, říká se tomu blackout, totálního výpadku elektřiny, je potřeba mít nějaký zdroj, který postupně nastartuje další menší zdroje, obnoví provozy nemocnic, zásobování pitnou vodou, kanalizaci a tak dále a tak dále. Velice rozumím obyvatelům, kteří si myslím, že v mnoha případech nemají úplně přesné informace, nicméně chápu jejich obavy, ale kdybychom nevěděli, že provoz takovéhle plynové turbíny vyhovuje v české legislativě a je docela bezpečný a z hlediska vlivu na životní prostředí neškodí, tak bychom do toho nešli. A upozorňuji, že do toho ani nepůjdeme, pokud nebudeme mít všechna souhlasná stanoviska všech dotčených stran tohoto stavebního řízení a teprve poté sami zvážíme, zdali vůbec do takovéhle stavby půjdeme. Elektrárna by měla být na doporučení Bruselu součástí sítí elektráren, které se do několika let plánují vystavět v hlavním městě a jejím okolí. Starousedlíci radnice Prahy 8 jsou proti doporučení Evropské unie a na rozdíl od Ministerstva životního prostředí se bojí hluku a znečištění. Já jsem tam zmiňoval i to, že jsem třeba do pražského zastupitelstva volil podle toho, co kandidáti slibovali. A pan Petr Hulínský tady slibuje, že nedovolím, cituji, nedovolím výstavbu elektrárny plynové v Čimicích. A protože pan Petr Hulínský
předsedou dozorčí rady pražské energetiky, tak doufám, že si rozpomene na své předvolební sliby a nám voličům složí účty v té podobě, že to, co slíbil, splní. Označení toho území jako využití pro energetiku je pouze funkční využití. Když se podíváme do výkresu energetiky v platném územním plánu, ale je to stejně tak koncipovaný i v tom návrhu, v tom konceptu územního plánu, který se připravuje, je to tam umístěné zařízení pro distribuci elektrické energie a i tak, jak je popsané to území vlastně v tom popisu územního plánu, potom v popisu těch funkčních území je to pro distribuci a údržbu, ne pro výrobu elektrické energie. No, já jsem velice rád, oceňuji přístup jak občanů, jejich hojnou účast, kvalifikované námitky a jsem i velmi rád, že radní, kteří zde byli přítomní, tak jednoznačně vyjádřili nesouhlasný názor a ti reprezentují v podstatě stanovisko vedení městské části, takže v tomto ohledu jsem určitě velmi spokojen.